Výlet letadla, které je delší než Airbus A380, je na pražském ruzyňském letišti extrémní raritou. A350 ve verzi 1000 se řadí mezi letouny, které jsou určené pro přepravu cestujících na extrémní vzdálenosti. Qatar Airways ovšem neposlali letadlo do Prahy pro cestující. Je 25. listopadu 2021 a dnes je to úplně poprvé, kdy na ruzyňském letišti přistál Airbus A350 verze 1000. Neustávající poptávka po rychlé přepravě zboží a krize v lodní přepravě vytváří pro letecké dopravce nové příležitosti. Celý svět, který dodnes čelí následkům neuvážených lockdownů, by bez letectví nebyl schopný tak rychlé obnovy, jakou dnes sledujeme. V roce 2020 to byly ochranné pomůcky, respirátory a další zdravotnické vybavení. V roce 2021 čelíme čipové krizi, kterou pomáhá výrazně zkrátit opět letecký svět. Přestože má katarská Airlinka ve své flotile téměř 30 nákladních letadel, tak poptávka na podzim 2020 je tak obrovská, že ani všechna cargo letadla na uspokojení všech zákazníků nestačí. A tak se i nadále využívají klasická dopravní letadla. A to je i důvod, který umožnil všem fanouškům letectví a především spoterům zachytit unikátní záběry jednoho z nejmodernějších dálkových letadel. Není to ovšem žádná novinka v leteckém světě, ale ani v Praze. Letadla pro cestující se začala využívat pro podobné účely už začátkem roku 2020 při nástupu čínského viru. V Praze bylo doteď díky této situaci možné vidět stroje, které by ruzyňské letiště v barvách Qatar Airways možná za normální situace nikdy nenavštívili. Například se jednalo o Boeing 777-300ER nebo menší verzi Airbusu A350. Asi si říkáte, že Airbus A350 v Praze už byl. A ano, máte pravdu. Nicméně, ta 350, co je za náma, tak je ve verzi 1000. V Praze byla jedině 900. Ten rozdíl u těchto dvou letadel je ale obrovský. Pro vaši představu, 1000ková verze je o celých 7 metrů delší. 7 metrů navíc u verze 1000 dělá dohromady délku téměř 74 metrů. Letadlo je tak dokonce delší než Airbus A380. Toto prodloužení umožňuje dostat na palubu v typické 3-class konfiguraci až o 60 lidí navíc. S prodloužením letadla je pak samozřejmě spojen i další zásadní parametr. Asi největší rozdíl oproti 900 je pak podvozek. Můžete vidět, že za mnou tady jeden z hlavních podvozků má celkem 6 kol. 900 má jenom 4. Důvod je jednoduchý. Tím, jak se letadlo prodloužilo o 7 metrů, tak vzrostla samozřejmě i hmotnost. Maximální vzletová hmotnost tedy oproti 900 vzrostla o 39 tun na celkových 319 tun. To ovšem neznamená, že letadlo dokáže na palubě odvést víc jak 300 tun. Tento údaj nám říká, jaká může být maximální hmotnost letadla během vzletu. A to včetně pasažérů, jejich zavazadel, posádky, naloženého cateringu, natankovaného paliva a samozřejmě se započítává i samotná konstrukce letadla. A tady máme 6, na druhé straně máme taky 6. Je to stejný počet, jako má 777. Nicméně 777 v dlouhé i v krátké verzi má vždycky 6 kol na hlavním podvozku. Maximální hmotnost, kterou Airbus A350-1000 dokáže uvést, se pohybuje kolem 68 tun, což pro vaši představu může být i více jak 45 vozů Škoda Octavie. A my jsme teď u jednoho z obřích motorů, který 350 má. Jedná se o Rolls-Royce XWB-97. Pro vaši představu, vám to ukážu, tak motor
má celkem, ta přední část má celkem 22 lopatek. Průměr tohohle větráku jsou 3 metry. Sám o sobě ten motor váží 7,5 tuny. Jeden, na druhé straně ještě druhý. Takže celkem 15 tun váhy jsou jenom motory. XWB-97 je uměleckým dílem z dílny Rolls-Royce. Díky těmto motorům dokáže letadlo překonat na jednou vzdálenost 16 100 km, což je například letecká vzdálenost mezi Prahou a australským Sydney. Jak je letadlo technologicky vyspělé, lze pak dokázat na čísle, které zcela jistě musí potěšit všechny ekoaktivisty. Plné letadlo vykazuje spotřebu pouhých 2,39 litrů na 100 km na osobu, kde jedna osoba je započítána v průměru na 100 kg. Pokud chce někdo srovnávat spotřebu s plně obsazeným elektroautomobilem, tak lze jen dodat, že vzdálenost 16 000 km letadlo uletí za necelých 18 hodin. A za jak dlouho dojede vaše Tesla z Prahy do Sydney? Airbus A350 se v Praze objevil již několikrát v minulosti. První návštěva vůbec se uskutečnila 16. června 2019 a jednalo se o pronájem Airbusu A350-900 od Ethiopian. Začátkem roku 2020 pak 350 létala do Prahy na pravidelné lince z Dauhá. A prozatím poslední dopravce, který tento typ přivezl do Prahy, byla tajvanská letecká společnost China Airlines. Letadlo využila česká delegace v létě 2020 při cestě do Taipei. Vládní návštěva byla v říjnu 2021 oplacena a zástupci tajvanské vlády dorazili naopak do Prahy, a to se stejným typem letadla. Katarská 350, která dorazila do Prahy, nabízí na palubě celkem 46 luxusních business class sedadel pod označením Q-Suite. V ekonomii je to pak 281 sedaček v konfiguraci 333. Paluba letadla pro let do Prahy i zpět do Dauhá zůstala ovšem prázdná. Do podpalubí pak bylo naloženo 48 tun nákladu všeho druhu, který přes katarské Dauhá směřuje pravidelně do celého světa už víc jak 5 let. O odbavení nákladních letů se na Ruzyni stará Czech Airlines Handling, který si s letadlem dokázal poradit během necelé hodiny. Dnešní 350 je už vyložená a opět naložená. Je i natankovaná a čekáme už jen na odlet. Velké poděkování za možnost natočit reportáž a tím vám zprostředkovat co nejbližší pohled na vrcholné dílo leteckého inženýrství patří zástupci Qatar Airways Cargo v Praze a všem, kteří mi na ploše pomáhali. A jak se vám líbí Airbus A350 000? Dejte mi vědět do komentářů a já se budu těšit opět příště u dalšího leteckého videa. A nezapomeňte, že u předchozího videa o Boeingu 777X běží soutěž o letecké modely. Zároveň pokud nevíte, jak si poradit s dárky na Vánoce, tak se můžete inspirovat na www.modelyletadel.cz, kde můžete uplatnit slevový kód ROSTA10 na 10% slevu.